Dobrý den všem a jsme opravdu ve skluzu. Děkuji Mirkovi za slovo. Takže já se budu snažit být krátký a v 15 až 20 minutách vám říct něco o biodiverzitě a o vlivu války na biodiverzitu. Reprezentuji zde skupinu firm Integra Group, které jsou učené v životním prostředí, včetně biodiverzity nejen v České republice, ale na evropské úrovni a máme také pobočku v jihovýchodní Asii, takže děláme i v tomto regionu. Ale zároveň mám tu čest, že teď předsedám Federaci Europar, což je největší evropská asociace správců chráněných území, čili jsme v kontaktu s ukrajinskými kolegy. Já jsem měl, když se 28. února ráno celý svět dozvěděl, že byla zahájena invaze, tak jsem zrovna byl na misi v Gruzii, což je země, která je hodně podobná Ukrajině tím, že její čtvrtina je poměrně dlouho okupovaná Ruskem. A kolega první větu, kterou mi ráno řekl, byl vítej do nového světa a snad nejsi překvapen. Čili možná, že jsme byli překvapeni my tím, jak Rusko bylo v podstatě agresivní a zároveň jak je dneska drastické. Nicméně ne všichni to tak vidí a myslím, že jsme akorát ztratili v průběhu těch posledních 30 let tu přímou zkušenost se sovětským blokem. Nebudu mluvit o zoologických zahradách, nebudu mluvit o multiplikacích těch efektů, tak jak jsou i s ostatními složkami, protože to tady zaznělo, jako je chemie a tak dále. Nicméně samozřejmě ty lidi se násobí a na přírodu zcela jistě, ale pokusím se vám představit, co je přírodní bohatství Ukrajiny, velmi krátce, jaký vliv na něj má válka, na několika příkladech, ale zároveň budu mluvit o ochraně přírody v době války na Ukrajině, ale i v EU, a pak zároveň, jaké jsou priority do budoucna, to znamená, co bychom my mohli udělat sami pro to, aby se tam ta situace co nejrychleji zlepšila. Ještě předtím, než začnu. Ochrana přírody je takový specifický obor, který je prostě antropocentrický, je to prostě naše snaha chránit přírodu. A já jsem vybral tady poměrně jednoduchou definici, těch definic je spousta, ale nemá cenu jít do podrobností. Mně se líbí ta, která je National Geographic v překladu ochrana přírody, ochrana přírodních zdrojů pro současné a budoucí generace. V podstatě jsme to my, kdo si určuje, co to je ta příroda a jakou má hodnotu pro nás. Tak jenom to tady, jak se dávám před závorku, před celou svou prezentací, protože to, co tady budu prezentovat jako tu ztrátu těch hodnot, tak to je náš lidský pohled. Ta příroda se jinak běží sama a na rozdíl od toho, co tady bylo prezentováno před řečníky, tak má docela velkou revitalizační schopnost samo o sobě nebo restaurační. Samozřejmě někdy je to horší, někdy lepší, někdy to trvá jaksi mnohé desítky lidských životů nebo dlouhou periodu lidskou, ale prostě tak to je. Je to živá entita svým způsobem. Čili přírodní bohatství Ukrajiny, a teď tady mi dovolte být schematický, protože máme opravdu málo času. A co to Ukrajina je a jaký je rozdíl proti České republice? Už to tady zaznělo, ona je tak zhruba 7,5krát větší, než jsme my, Česká republika, čili to je opravdu velké území. A to, co je důležité, že přibližně tady 40% toho území zabírá step, což je v podstatě takové semiaridní území, zároveň také velmi fertilní nebo úrodné, tam jsou ty černozemě, tam se prostě pěstuje to obilí. Pak je tady jakási přechodová zóna, která je lesostepí, a pak jsou tady lesy, které jsou většinou listnaté, a zároveň tady je samozřejmě karpatská část, která se táhne přes Ukrajinu. A samozřejmě tady jsou ještě nějaké lesy, třeba které jsou jehličnaté. Ale jak vidíte, protože i ta lesostep zabírá zhruba jednu třetinu Ukrajiny, tak to území, které je v podstatě bez lesa, a to přirozeně, tak je poměrně velké. Ale ono není bez lesa jenom z toho důvodu, že by to tak mělo být přirozeně, ale protože kdybychom to měli nazvat českým názvem, tak je to takzvaná starosídelní oblast, prostě dlouhodobě využívaná mnoho tisíc let i před Kristem a tak dále. A samozřejmě to hodně k zemědělství a to právě v těchto dvou oblastech, ale v podstatě celé. Abyste si představili, jak to vypadá, nahoře je obrázek stepy, takové typické, tady máte dokonce kavio, který u nás je opravdu jenom na několika místech, třeba v Českém středohoří. Dole lesostep je samozřejmě taková přirozenější mozaika, nebo taková mozaika mezi lesem a stepí. Jsou tam tedy lesy, ty lesy zabírají zhruba 10%, ne, lesy jako takové podle statistik zabírají zhruba 16-17% území Ukrajiny. My jsme zvyklí, že lesů máme poměrně dost a v poslední době nám ta jejich rozloha stoupá, byť teď s tím samozřejmě kůrovec dělá svoje. Nicméně je potřeba si uvědomit, že na Ukrajině těch lesů je o hodně méně a o to jsou cennější jako zdroj dřeva, ale zároveň v podstatě jako jakýsi ekologický stabilizační projekt té krajiny. Mokřady, ty zabírají maximálně 5% území. Ono se to může zdát, že když se podíváte na ty velké řeky, na tu rozlohu těch niv kolem, takže těch mokřadů je na Ukrajině spousta,
Je to v podstatě stejné jako u nás, nebo většině států Evropy, poměrně velká část byla odvodněna, aby mohla být využívána v poslední době. To znamená, ta území, která mokřady zůstala, jsou samozřejmě s biosférickými rezervacemi, tak jako vidíte tady na obrázku, nebo lokalitami Ramsarů, nebo jinak chráněnými územími, ale jejich rozloha není rozhodně nějak signifikantně větší než třeba u nás. A je tam samozřejmě mnoho dalšího. To opravdu je schematický obrázek, tady vidíte obrázek, který je spomezí slovenských a ukrajinských hranic, je to Stužica, prales, který je součástí také mezinárodní nebo serial UNESCO Natural Heritage Serial Site, což jsou European Beech Forests. A co je ale důležité, ještě před válkou, když se podíváte na ty hlavní tlaky na přírodu na Ukrajině, tak abychom neměli pocit, že vlastně Ukrajina je jakousi výspou zachovalé přírody, je to prostě stát, ve kterém žilo před válkou 40 milionů lidí, možná ještě víc. Je to prostě území, které bylo velmi intenzivně využívané, samozřejmě ne celé, ale některé části víc, některé méně. A ta ohrožení, když se na ně podíváte, tak jsou typická, neříkám, že by to mělo být přes kopírák stejné jako v České republice, ale jsou hodně podobná tomu, co zažíváme tady. Je to legální těžba dřeva, a to na poměrně malých plochách lesa. Je to odvodňování mokřadu, o kterém jsem mluvil, z hlediska vodních toků, je to fragmentace řek. A samozřejmě to, co je důležité, ta přeměna stepy na ornou půdu, což na jednu stranu je důležité. Z globálního hlediska, jak vidíme, tak jsme významně závislí, 1/10 produkce obilí je celosvětově z Ukrajiny. Na druhou stranu z hlediska ochrany přírody nebo přírody jako takové, to asi není úplně pozitivní. A samozřejmě to, co se stalo na Donbase po roce 2014, je rychlá degradace lesa a stepy tam, protože to využívání je prostě velmi živelné a v podstatě neorganizované. Co s tím udělala válka? Já vám teď řeknu jenom několik příkladů. A tady vidíte, kde se nachází, teď bych rád mluvil o jedné takové rezervaci, která je, jak vidíte, ve válečné zóně, v podstatě dnes je na okupovaném území. A je to biosférická rezervace Askajanova. Je to specifická oblast nebo specifické území biosférická rezervace, která byla vyhlášena v 80. letech na ochranu stepy. A aby ta stepa byla chráněna nějakým tradičním způsobem, tak se tam dodávali velcí kopytníci, aby tam pásli. Prostě na velkém oplocenem území ta stepa je, nebo to území velké, přes 30 000 hektarů, z toho 1/3 je nějaká jablová zóna. To, co tam můžete najít, je spousta věcí. Evropský zubr, zebry, kůň převalský. Tu fotku tady s tím koněm převalským mám, aby bylo jasné, že v podstatě se jedná o nějakou aktivní péči, protože když se budeme bavit o lesostepy a stepy jako na lesních stanovištích, tak ty jsou prostě závislé na nějakém tradičním využívání. Já nechci říkat, že jsou závislé na člověku, ale pokud chceme zachovat tu biodiverzitu nebo to stanoviště tak, jak je, tak to prostě znamená nenechat to ležet ladem, ale opravdu tam dělat to, co se tam dlouhou dobu dělo. To znamená mít tam opravdu nějakou přirozenou denzitu, třeba v tomto případě těch, kteří to spásají. A jenom ještě z lidského hlediska v tom území před válkou pracovalo v té biosférické rezervaci 270 zaměstnanců. Teď je to v okupovaném území, nikdo k tomu nemá informace a předpokládám, že zrovna to, co tady vidíte na obrázcích, jako ty spásiče, tak jsou spíše potravou, než aby oni hledali potravu na stepy. A také si nemyslím, že bychom brzo byli schopni zjistit, jaká je situace teď. Je to také konec konců jeden z problémů z hlediska přírody, protože dat k tomu je poměrně málo. Informace, které máme z oficiálních zpráv, tak mluví řádově o milionech hektarů, které jsou zničené. Nicméně neříkají nic podrobně, protože tam, kde opravdu k tomu efektu dochází, tak to je okupované území a prostě z tohoto pohledu my nemáme informace opravdu o tom, co se tam děje. Ale můžeme říct, že ten efekt je zcela jistě významný. A teď nemám na mysli jenom na přírodu samotnou, ale vlastně i finančně. Když se podíváte třeba na tuhle oblast, jako příklad jsem jí zvolil z toho důvodu, že když někde máte pravidelnou péči, tak se třeba spočtěte, kolik taková péče o takové území, abyste tam zachovali kvalitní step, stojí. Máte 270 zaměstnanců, máte tam další náklady, je to velká částka, děláte to 30-40 let, pak někdo přijde, naprosto změní způsob využívání, zničí to, nemluvím o chemické kontaminaci, ale třeba jenom o tom, že opravdu se tam přestane něco dělat. A po 10 letech zjistíte, že místo té stepy je tam prostě něco úplně jiného, degradované stanoviště. A v tu chvíli ta ztráta je v tom, že vy vlastně ztratíte veškeré prostředky, které jste na to dali. Lidskou kapacitu, finanční kapacitu. A ta obnova do toho původního dobrého stavu trvá velmi dlouho, ne vždycky je možná. Zvlášť pokud tam je potom nějaká kombinace třeba s dalším znečištěním nebo s problémy třeba s kontaminací. Tak to je jenom takový příklad, kdy je potřeba nad tím uvažovat z hlediska dlouhodobého a co to vlastně znamená.
nepředstavujme si, že když po 10 letech pravidelně počovanou lokalitu tam přijdeme a ta lokalita bude opravdu výrazně zničená, že se nám podaří nám jí dát řádu let dokupy a vlastně do nějakého stavu, který bude podobný tomu, co tam bylo předtím. To je prakticky ve většině případů nemožné. Co je pozitivní role přírody? Toto je snímek, který 14. března zveřejnil štáb ukrajinské armády. Jak vidíte, tak mokřady můžou mít mitigační význam nejen při zachytávání uhlíku, ale i invazních armád. A toto se stávalo v Rusku na více místech a doufám, že i stává dále. A prostě při průjezdech mokřady to není tak úplně jednoduché, dost často tam ta jejich technika zůstala, oni pak museli zpátky pěšky. Tak jenom, že bychom mohli začít uvažovat v podstatě o ochraně přírody jako určité strategické obrané, také strategické obrané oboru. Jaké jsou vlivy války? Oni z hlediska přírody, ty vlivy války mohou být pozitivní i negativní. Samozřejmě ty negativní převažují, a to významně. Pokud máte nějakou ohroženou populaci druhů, nebo nějaká malá stanoviště, druhy třeba endemické, nebo stanoviště, která jsou malá, a nemají vlastně konektivitu s něčím dalším obdobným někde jinde, tak tím, že to někdo zničí, tak vlastně ztratíte tu genetickou informaci, která tam je. Ztratíte prakticky všechno, tam ta obnova potom už jaksi k ní nedochází, protože máte jiné druhé složení. Ztratili jste to tam. Samozřejmě tam, kde jsem, jak jsem o tom mluvil, u toho příkladu, tam, kde je pravidelná dlouhodobá péče, tak tím ztratíte velmi kvalitní stav. A vlastně musíte si opravdu napočítat veškeré ty předchozí roky, všechny ty kapacity, které jste do toho dali. To je ta ztráta. To není v podstatě jenom ta příroda, ale vlastně ten náš vklad. Co je ale pozitivní? A tam, kde je území s nějakou ochranou přirozených procesů, a tady se bavíme především o horských lokalitách, to se ale netýká okupovaného území, byť na Krymu nějaké pohoří je, a jsou tam tedy ty přirozené procesy tím hlavním, tak to, že to je nepřístupné a to, že tam třeba i nevybuchlá munice, tak v podstatě z hlediska přírody samotné může být pozitivní, protože tam opravdu nikdo nechodí. Vybrané druhy a biotopy, které jsou také v podstatě, mají cílí jako na pozitivní, na narušování povrchu. A tady zaznělo od pana předřečníka, že vojenské újezdy jsou krásným příkladem kontaminovaných území. Je to pravda. Na druhou stranu, když se podíváte na vojenské újezdy v České republice, a ty jsou jaksi enormně velké oproti ostatním evropským státům, bavíme se o Boleticích, Hradišti, Vybavé, v podstatě o Brdech, které se obratem, když byly zrušeny, staly chráněnou krajinou oblastí, Vyškov, to je něco specifického. Tak to jsou všechno území, která jsou dneska z hlediska biodiverzity takovými hotspoty v české krajině, všechno jsou vyhlášena Natura 2000. Já vůbec nepomíním to, že tam existuje chemická kontaminace, že tam jsou těžké vody v půdě, ale těžké kovy v půdě, ale z hlediska ochrany přírody nebo z hlediska přírody jako takové, tak ta příroda tam v celku profituje. Profituje nejenom proto, že tam nebyl ten člověk dlouhodobě, ale profituje také proto, že tam na velkých částech byly střelnice, kde se pravidelně narušoval povrch. A to je velmi nezvyklé v české krajině a právě na to se vážou specificky potom stanoviště a druhy, které opravdu nikdy jiné nenajdete. Čili tady je to takový zajímavý paradox. Obecně negativní z hlediska přírody může být opravdu pozitivní. Co ale negativní zcela jistě je, a o to zmiňoval i kolega Havránek, požáry lesů. Za prvé jich je tam poměrně málo, za druhé informace, které mám od kolegů z Ukrajiny, jsou takové, že tam, kde jsou třeba i větší rezervace a třeba i mokřadní, tak opravdu v posledních letech dochází, obzvlášť v průběhu léta, k velkým rizikům požárů tam nejenom kvůli munici, ale kvůli tomu, že vysychají a pak začnou přirozeně hořet sami o sobě. To, že to je mokřad, neznamená, že to prostě v srpnu není opravdu suché. Ale ten problém je v tom, že dost často jsou tam zničené mosty, je to také v těch zónách, které nemusí být úplně v okupovaných zónách, ale je to třeba blízko běloruských hranic a pak takovým požárům prostě nezabráníte. A je to v tomto případě opravdu polutant, který znečistí ovzduší, zároveň to prostě poškodí tu přírodu velmi v dlouhodobém měřítku a zároveň takový požár, pokud se pak nechrání, tak vlastně může ten mokřad úplně zničit, protože jakmile se zničí ten povrch, ten vegetační povrch, tak to vlastně úplně změní ekologické charakteristiky té lokality. Takže to je opravdu velmi negativní a bohužel se nemůžeme představovat, že v následujícím roce nebo v tomto roce nebo v několika dalších tyto lokality budou přístupnější a že my budeme schopni s ukrajinskými kolegy nebo že jim budeme pomáhat v tomto, to asi to tak nebude. Co je ale důležité, nejenom příroda samotná, ale i ochrana přírody, protože to je přesně to jsou ty kapacity lidské nebo finanční, které potom by měly tu přírodu pomoci jí v podstatě zůstat v nějakém stavu.
Tady ten vliv je velmi negativní. Samozřejmě tam, kde je okupované území, tak tam vůbec už dneska neexistují ty instituce. Ale obecně snížení rozpočtu, pokud někde je, tak je v oborech přesně jako je ochrana přírody, je to logické, protože priority jsou někde úplně jinde. A významná část zaměstnanců těchto institucí dneska slouží v armádě, ti, kteří jsou v určitém věku a jsou to muži, ale zároveň jsou převáděny v podstatě terénní automobily nebo i další vybavení na armádu, logicky, ale ono konec konců, i kdyby jim ty automobily zůstaly, tak nevím, jestli znáte situaci na Ukrajině dnes, alespoň z těch dostupných zdrojů jasné, že je tam obrovský nedostatek paliv v podstatě, takže stejně by asi příliš nejezdili. A snaží se sice o standardní provoz. A výjima těch válečných a ohrožených zón, protože je pravda, že dneska se ta válka koncentruje na poměrně malé, v uvozovkách malé území Ukrajiny, takže třeba ta západní část je zase v uvozovkách nepostižená. Nicméně logicky to, že ti zaměstnanci chodí do práce, neznamená, že mají opravdu nějaký výkon v terénu, protože na to opravdu nemají prostředky ani rozpočet. Snaží se tedy tím pádem v podstatě jenom nějaký stav udržovat operativně, ale ten výkon je úplně minimální. Co s tím můžeme udělat my? A tady se dostávám tak trochu k tomu, jaký vliv má Ukrajina, válka na Ukrajině z hlediska biodiverzity, ochrany biodiverzity na nás. My jsme v podstatě před 2 lety schválili na úrovni Evropské unie strategii ochrany EU pro biodiverzitu 2030, která je poměrně ambiciozní, je součástí zelené dohody. A bohužel v České republice nebo ve visegrádských státech, a bohužel ani v Německu to tak není, ale Green Deal se ve většině evropských států opravdu vždycky vnímal nejenom jako nějaké a trvale udržitelnější využívání přírodních zdrojů, ale zároveň také jako strategický přístup právě k té nezávislosti. U nás tohleto bohužel nikdy nebylo dostatečně akcentováno, protože si myslím, že už to všichni chápeme, nicméně poměrně pozdě. A ochrana životního prostředí tím pádem má jasný strategický význam. Nicméně pokud se budeme bavit o tom životním prostředí jako celku, tak si předpokládám, že ta biodiverzita tam bude trochu tahat za kratší konec provazu, protože to, kde bude dán ten nápor těch našich kapacit, na, jak si třeba získat pomoci na Ukrajinu, tak to zcela jistě bude právě energetika, zcela jistě to bude potom opravdu soustředěno na chemické znečištění životního prostředí, po případě jiné, a pak samozřejmě na tyto kontaminace, na řešení těchto kontaminací. Do jaké míry to bude negativní, jak na úrovni EU, tak pro Ukrajinu z hlediska přírody, to ještě uvidíme. Priority na Ukrajině do budoucna z hlediska ochrany přírody. Po konzultaci s kolegy jsem si to sem dovolil dát, protože možná, že bychom mohli mít i nějakou aktivitu nejenom z hlediska právě těch dalších složek. To, co zcela jistě potřebují, je založení jejich Ukrainian Nature Conservation Committee for Decision Making, které existovalo před válkou a které v podstatě koordinovalo aktivity v ochraně přírody, tak to asi budou muset zvládnout sami. Nicméně v rámci, řekněme, toho Marshallova plánu, o kterém se mluví, otázka, jak bude nazván, tak určitě je důležité si definovat priority v tom akčním plánu i pro biodiverzitu a pro, řekněme, nějakou adaptaci na klimatickou změnu, která se Ukrajiny týká velmi v té části stepy a lesostepy. A pak je to zcela jistě jakási koordinovaná komunikace se zahraničními partnery, v našem případě mezi Českou republikou a Ukrajinou, ale zároveň tady je o mnoho více partnerů, kteří už dneska aktivní jsou, třeba Frankfurt Zoological Society má dneska otevřené účty, v podstatě sbírá prostředky, které směřují do zhruba 20 chráněných území na Ukrajině. To znamená, pokud si dneska myslíme, že něco takového třeba v Evropě v ostatních státech neexistuje, neexistuje žádný tok, který by šel přímo do přírody nebo do ochrany biodiverzity, tak existuje. A moje rada by ale byla soustředit se opravdu na něco, co je dlouhodobě udržitelné, protože jenom poslat peníze na jaksi přírodu nebo na ochranu biodiverzity nemá smysl, pokud opravdu nemáte zaručeno, že ten partner ví na ukrajinské straně, co dělá. A že také máte jistotu, že opravdu to bude schopen dělat dlouhodobě, že to není prostě někde v území, kde může během pár měsíců nebo nějakého dalšího období dojít zase prostě ke změně posunu frontové linie a pak zase ty peníze v podstatě přijde úplně vniveč. Čili v tomto směru bych rozhodně zcela jistě vyčkal, popřípadě dával peníze na ty části v tom našem oboru, které jsou jistější z hlediska toho, že ten efekt tam bude. Mezinárodní právo. Jsem skoro okolností minulý týden byl na jednání Světové úmluvy o biologické rozmanitosti v Nairobi, kde jsme měli diskuzi o globálním rámci pro biodiverzitu do roku 2050 a samozřejmě tam byli zástupci jak Ukrajiny, tak Ruska. To je jenom jako říkám, že z hlediska mezinárodního práva bychom si mohli říct, že by tam nějaká vazba nebo nějaký nástroj proti Rusku mohl být, ale víme, že to nerespektuje vůbec nic.
Takže jenom od ukrajinského zástupce jsme se dozvěděli, že došlo z jejich pohledu ke zničení 13 milionů hektarů z hlediska biodiverzity. A na to samozřejmě ruský delegát odpověděl, že to je naprosto nezajímá, protože v žádném jiném vojenském konfliktu, třeba na příkladě Jugoslávie, to taky nikoho jiného nezajímalo a pak už následovala jenom demagogie. Čili v tomto směru nám prostě bohužel nic také nepomůže. A toto už jsem říkal. A samozřejmě tady byla nějaká otázka na pomoc z hlediska EU, ve chvíli, kdy je to kandidátská země. Můžou tam být projekty, ale myslím si, že bude složité je nadefinovat. A ta pomoc EU by měla být opravdu adresná a směřována na něco, co bude v tuto chvíli jisté. Tak, z mé strany je to vše. Omlouvám se, že jsem byl tak krátký, ale už je poměrně dost času. Ale děkuju moc, protože přetahujeme. Než poprosím o poslední přednášku pana profesora Holouka. Jednu otázku. A historické paralely máme třeba v té Bosně a Hercegovině, kde máte dodnes obrovské plochy, které jsou zaminované. Já mám tu paralelu třeba v té Gruzii, která je poměrně podobná právě tím, že je také okupovaná Ruskem. A jsou tam negativní vlivy, které jsou dány ale nejenom tou válkou samotnou a tou chemickou kontaminací nebo kontaminací tím střelivem, ale tím, že tyto země většinou jsou tučí a nemají třeba funkční odpadový systém. To znamená, na jednu stranu tam sice vidíte a říkáte si, že ta válka tam má hrozný význam, ale pak, když si to sečtete dohromady, tak můžete říct, že vlastně ještě výrazně větší a horší význam může mít samotné neexistující odpadové hospodářství. A z hlediska přírody jako takové, vždycky tam bude ten pozitivní vliv těch území, do kterých se dlouhodobě nechodí. A já to říkám bohužel, mi se to nelíbí, je to samozřejmě velmi nepříjemné z hlediska těch komunit, které tam žijí, nicméně tam ta příroda bohužel prosperuje bez ohledu na tu chemii. Děkuju.